Nevím, někam doprava. A do prčici, je to za mnou. Jo, vidím to. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se další Robloxu s Vendou. Jus. A dneska tady máme teda The Mimic, psali jste mi to pod nějaký video. A někomu se tam odpovídala, že jako zahrála bych si to, hrála jsem to už několikrát, teda jedničku, dvojku, dál jsem už asi nehrála. Ale Vendův to zrovna šálek není, ale... Jdem to zkusit, webka se asi bude sekat, ale vám to bude asi jedno, když zařvu, tak to prostě uslyšíte, že jo? Hlavně uvidíte, no. A ano, uvidíme. Kdo neví? Dělat. Jo, tady jsme, jakoby je to tělocvičné, nebo je tam areál školy, v podstatě bych asi řekla, a my se musíme dostat nějak dovnitř. OK, jinak ještě by the way je tady nějaký jeden týpek. A ten odešel někam, jo, takže on je možný, že on to teda dělá celou dobu jako asi sám, jo, takže uvidíme. Já už nevím totiž, jak se tam dostat, musíme to nějak obejít. Já, co jsem to napsle hrála, tak to bylo akorát, jak to vyšlo, jo, takže určitě se to už změnilo. Takže burt, vůbec teďka taky nemám páru, kam jako půjdem a tak. Jinak samozřejmě. Je dobrý, no. Že máme tu svítilnu teda, jo. Jo, to jo. Ty vogo, kam máme jít? Já taky. Někam dozadu, prostě se dostat dovnitř, určitě to bylo jednodušší. Vypadá to, že tady je nějaká... Jo, dveře jsou tady, hele. Ha, super. Má červený. Ano, a my jdem za krví, že jo, vždycky v každém filmu či hře následujte krev. To každej chce. No, tady to jinak... zrovna napsáno, že měl bych asi nejspíš pro nás, no, chodit, jít za těma, za stopama. Jo, tady je ta tělocvična, jo, kdybyste se nepochopili. Jdeme dál, jo. Jinak, okay. Když si všimnete jakoby na ty stopy, tak to jsou obří stopy a očividně to jsou jenom pravý nohy. No, počkej. A jo, tak to je divný. Třeba minule jsem si toho nevšimla, teďka jo. Divný zvuky slyším. Já jsem... Co se děje? Já nevím. Tohle je nový, tohle neznám. Jo, ten týpek totiž něco udělal, víš? Jo. To mi neříkej, že on to všechno už možná udělal a my teďko půjde... Ne, počkej, před náma něco je. Vidíš to? Jo, vidím. To se mi přestává líbit, Maki. Vendo neví, co to je? Já nevím, co to je. No, neboj, to je taková krásná slečna. Myslím si, že to je slečna. Ona zmizela. No, samozřejmě. Ona se vlastně nachází podle mě v každý té kapitole. Vyrojce určitě, v dalších, nevím. A... What? Proč jsme se spavnuli někde v Japonsku? Celou tělocvičnu jsme prošli vlastně, že jsme nic neudělali. To je taky jako dobrý. To je celkem dobrý, když s někým vlastně takhle hrajete a vlastně nic neděláte. Ale vlastně pak nevidíte to celé všechno, jakože musíte všechno projít. Takže Vendo, ty si to za úkol zahraješ ještě jednou, zahrajem si to spolu sami dva pak, aby si věděl teda, co se má dělat přesně. Sorry za to slovo, vylítlo to. Proč to tady najednou takhle vyskočilo? Jumpscare. A proč? Jen tak, jinak tuhle tu pasáž strašně zbožňuju. Find the key to the hidden door. OK, klíč, máme najít. Ano, tuhletu věc zbožňuju. Musíme se dostat do místnosti, kde je vlastně ten klíč. A někdo nás tam nahání. Samozřejmě, jako vždycky. To je fakt skvělý. A proč ten kluk zrovna přestal hrát? Tak ví to, běžte dál, tak jdem dál, jako já budu umírat. Kde seš, kam se šla, doprava? Doleva. Aha, já vím, doprava. Že to je někde, jakoby musíte dozadu, ne, tak ještě dál. Já jsem našel nějaký obraz. Jo. Tohle dobrý, našla jsem to. Ty pomáš zpátky? No jasný. Ne, musíš mít taky klíčka, sám. Já nevím. Já teďka nevím, jestli musím mít všichni tři svůj klíč, ale myslím si, že jo. Pojď zpátky. Nechci kecat. Jo, je to na levý straně, jo. Teďka nevím, kudy jsem zahla, budu zahýbat asi. Čus, tak pojď se mnou. Dobrý. Pojď se mnou, Vendo. Kam. A tady je klíč. Tady je vlastně paní. Krásná paní a nějaký samuraj, od kterého jsme si vzali klíč. Jo, vidíš zase tady tu čáru hnusnou. A my se musíme dostat směrem nahoru. Já si vzpomínám, že tam dřív byla mapa, teďka tam očividně asi nebyla.
Nebo my jsme ji možná našli někde, teďka si nejsem jistá, jo. A východ je směrem nahoře, trošku doprava, co si tak matně vzpomínám. Možná někde v mobilu bych našla ještě screenshoty, jo. Kurňa, já nevím kudy. Do prdele, někde něco tady běhá a utíkám, nechci se otáčet, doprčit, jsem v fuličce špatný. Víš o tom, že můžeš běhat jen nějakou určitou dobu? Jo, vím. Já jenom radši upozorňuji, protože... O, že by? Ha, obraz. Matej, to je hrůzný. Nic tu není zase. Kam jsi šla? Nevím, někam doprava. A, doprčit, je to za mnou, je to za mnou, je to za mnou. Jo, vidím to, ale... A jsem řetí, já jsem budu mrtvá. Slyším schovám to, slyším se... to. Já se schovám. Ale, jsem tam. Jsi prdel, ne? Nemo, jde za mnou, jde za mnou! Já chci taky najít ale ten východ, víš, jako taky bych ráda nesla východ. Já jsem mrtvý. Jo, jsem tady na začátku. No ale mě to napsalo, že sice ano, je to hezký, jakože jsem našel dveře, ale tady potřebuju klíč a já ten klíč měl. Tak to je trošku divný, ne? No, trošku. Teďka se potýkám v nějakých... Já se vracím. Ah! Zase je to mě! Prosím, ne, já jsem znovu pro ten klíč, ale já nevím, proč ten klíč nefungoval. Jo, to já nevím, ale já bych se taky chtěla dostat, tak jdem sem doprava, jo, předtím to bylo to. Možná to asi teďka na mě vyběhne z téhletý strany. Hele, zase ženská, tak jdem sem do... Zase nějaká temná ulička. Václave, kam jsi předtím běžel, že já jsem... Já nevím, já, jak jsi šla ty... Ne, už jde za mnou. Já jsem na začátku. Makima jde za mnou zase. Ještě hnusný zvuk. Já jsem se dostala asi na začátek. Jo, okay. Dostala jsem se na začátek. Tak sem nechce mít a my chceme mít někam nahoru do hřiti. Máte za mnou! Kurňa! Ale to je, já nechápu, proč to nefunguje, protože já mám ten klíč. Ale prostě mi tu vždycky napíše, že potřebuju klíč. Ty vogo, Vendo, kdy se spawneš? Jsem za tebou, počkej. Jo, dobrý, tak aspoň mi Vendo ukáže, kde je vlastně ten... A klíč stále máš, nebo nemáš? Teď už ne. Nemáš, tak jdem zase pro klíč. A... Pojďme se mrknout někam jinam, protože ona tam furt neustále u toho kempí, víš. No jasný. Tak si právě říkám, jestli náhodou nemám získat nějaký ještě jiný klíč totiž. No tenhle ten. I když to je K3. No. O to jde. Je klíč 3. Tady jako jich je více než jenom jeden? O to jde, to no. To srandu, ne? Ten kluk tady furt tak neustále je... stojí, já nechápu, mi přijde jako, kdyby to nechtěl hrát, jo. No jasný, to je třeba něco pro mě novýho, protože já si vzpomínám jenom klíč jeden, který tam byl a to bylo všechno. Kde jsi vůbec? Tady u toho klíče, kousek o to. Jo, já jsem teď na začátku zase, jo. Jo, ty jsi zase umřel? Ne, já jsem přišel až na začátek. Mhm. Já nevím, kde by to mohlo být, hlavně je dobrý, že aspoň teda, když jako to za tebou jde, tak aspoň slyšíš ten zvuk, jo, protože jo, aspoň jo. Ten jumpscare nějaký šílený. Já jsem to ještě neviděla, možná jsem ráda. Jak jako možná že? Možná jsem ráda. Ty pokud tady, nevím, já nacházím samý uličky, které jsou špatný. Ne, už jdej zase někde. No, už se za mnou, do hajzlu. Jak se máš dostat skrze tohleto bludiště podělaný? Nevím, tady mám jeden obraz, pak jsem našla ještě jeden obraz, ale všude jsou tady, hele, to je nějaká velká, jo, tady jsem byla. Jo. Naprčic, to je ta holka. Prosím, nechoď ke mně, teďka určitě bude jumpscare a já se leknu. Hele, aspoň uvidíme zblízka, když se to tak vezme, jo. Aha. V podstatě jo, no. Ta je fakt nahlas. Tak ne, ona odešla, tyjo. Podle mě jsem asi, ne že nemůže, buď nemůže, to nevím, možná to víte vy, anebo prostě hodila čáru na druhou stranu, že prostě tam nejdu a jdu zpátky. A kamže odešla? No to nevím, já jsem zase už někde jinde. Aha. No, já jdu teda znova pro ten klíč, teda pro srandu. Já jsem si teda šel najít prostě přímo tu mapu, jo. No, to jsem myslel, já ji někde mám taky schovanou. Já už jsem si tu mapu našel, jenže teda... No, prčic, ne. Jsou to přesně ty dveře, kam bychom měli jít. Tak mi do hajzlu řekni... Taky najít ale ty dveře. Proč se to nedá otevřít? Jo. Co je?
A jo, já jsem našla ty dveře, ale nejde to otevřít. Ne, já ji otevřela, nesmíš mít v ruce klíč. Tak co to je za kravinu? Já bych taky řekla, že to, ale jsou otevřený, Vendo, a čekám tady na tebe, jestli tady za chvíli bude, tak už zdrhám. Najít prostě asi jako vchod tam, jo, takže... U mě to byla celkem náhoda. Sakra, je tady kousek ode mě. Jo, já... Ty bobo, tak teďka prošla, já jsem už v těch dveří a chodí tady. Počkej, ne, má tam je, bože, já se ho tam nedostanu. Ne, kurně, jsem se lag zase. Ježíš, já bych strašně chtěla vidět jeho reakce, jak se legre. Jsem ráda, že já jsem to nezažila. Nebo ten její šanská reakce vás jakoby vyskočí, že jo? Co si budem, co jsme naposledy teďka hráli nějakou tu hororovku. Jak se jmenovala? Judy. Ta holka. Judy. Tam jsem se mega lekla. Vím, že u Wendy vyšla už druhá část toho jakoby druhýho dílu. Nevím, ano, jestli i druhá část. I první kapitola, teda druhá kapitola a první díl už vyšel. A tam jsem se lekla, to vím, že někdo tam sal a v tom druhém jsem se určitě taky lekla, jo. A fakt jsem zřevala, stále tady chodí, jo, já si prvo těch dveří dál. No běž, jako... protože já se tam k tomu nemůžu vůbec dostat tím pádem. Mě už to někam... před to. Jo, tak aspoň nás to portlo oba dva. Jo, tak dobrý. Škoda, měla jsem ho nechat to dokončit. Jak jako? Sorry. Jediný, co mě asi tady jako... mrzí, takže vlastně, teďka jsem si říkala, že brýle mám nasazený, takže já nevidím blbě, jo. Ale že jakoby ty strany, kam jakoby tolik nevidíte, takže jsou taky rozmazený. Jako vypadá to zajímavě, ale trošku mě to mrzí, že to nevidíte hezky, jako nejí, skřivě, ale to. Ale tohle je nový, jo, tohle já neznám. Co to bylo? Nevím, to vypadá jak nějaký týpek, tohle je vesnice. OK, talk to the farmer, máme si pokazat s farmářem nějakým. Dobře, takže musíme dát nějakýho farmáře v nějakým baráku, jo. Jo, tady. Čau. Jo, okay. Tady. Chceme pokecat taky, že jo. Ať si nechceme to. Aha, my se nemůžeme hýbat, dobře, tak se musí vykecat. Přesně tak. Jo, musíš to vyklikat, no. Jo, tak už klikáme. Má to vyklikej a ale stejně, když on řekne celou tu větu, tak my to nečteme. A, už? Jako, asi stačí, nebo já nevím. Máš tam něco? Ne, já mu takhle prošancuju barák. Nic tu nemá. Ty krása. Tak jdeme dál. Já. Jdeme očividně do jeskyní? Jo, explore the cave and find the door to use the key. Máš klíč ještě? Nemám. Aha. Ten budeme muset asi najít. Ale teďka nevím, jestli doprava či doleva. Já k ní chodit radši nebudu. Radši, jo. Maky, proč jsou tady všude ty figuríny? Nevím. Možná to tam říkal ten týpek. Třeba to je jeskyně plná. Hele, chceš se k nějaký přiblížit? Ne. Proč ne? Prosím, pokusnej králík budeš. Ne, ty. Ne. Ty. Ne, pokusnej králík, ne. Vendo, prosím. Já už jsem to hrála. Figuríny podělaný. Lampička nás zachrání. Hejbe! Maky! Ano, já už běžím v pohodě, v klidu. Dobrý, já nevím, stále jde za tebou? Ne, nejde. Bude chytej nějak hodně. Jo, sakra, já jsem chtěla zkusit k ní takhle jako přiblížit, jestli bude chodit. Proč jsou některý velký a některý jsou malý? Já taky to trošku nechápu. A některý jsou zahrabaný v zemi. V zemi. Je? Jo, teďko to šlo za mnou a zase se to otočilo. Okej. Já bych stejně chtěla, pokud už jsme hráli, nebo dohráli tuhle tu kapitolu a hráli jakoby druhou kapitolu. A, klikni na to. Klikla jsem na to. Otáčím se, dobrý, za náma. Tak bych si chtěla stejně zase připomenout ten příběh, protože měla jsem kamaráda, který byl do toho totálně zažraný a viděl úplně všechno a já si nahoře. To nečtu, že jo. Nahoře, viděla jsi to? Ne, nikam nekoukám. No tam nahoře, v tom okně bylo něco, víš? Aha. Ježiši. Hele, kejvka. I should check out what's down there. Jdem dolů? Ne dolů? Dobře. Teďka bychom si asi zlomili nohy, jo? Na 100%. No, takže bych si chtěla asi přečíst... Taky kam jdem? Počkej. Já nevím, hele, tady jsou nějaký dveře. Okej.
Aha. Potřebujeme klíč, takže na druhou stranu. Tak bych si chtěla přečíst, nebo prostě vynajít si celý ten příběh, jak co a jak je. Pokud to někdo ví a zabývá se tím, tak mi to ještě můžete napsat do e-mailu, máte ho v popisku videa. Neříkej do prčis, tak my jsme ho měli najít asi někde tam nahoře. Ne. No proto jsou tady i ty zase žebřík, že jo? No jasný. Tak jdeme hledat klíč, to bude asi trošku na další dobu. No ne, to bude nahoře, že jo? To je jasný. Běž nahoru. No utíkej. Dobře, nekoukám tam. Hezky, pomalu. Dobrý, tak co tady na nás vyskočí? Tady v tom okně to podle mě bylo. Nebo tam okně? V tom? Další? Ale tady možná? Mendo, utíkej, běž ne, dopředu. Ne, nejdu. Dělej, jsi pokusný králik, já ti taky chodím ve videu. Ale ne tady, pojď dopředu. Ve videu mu taky chodím jako první, tak si to užije teďka. To vyskočí, nevyskočí. A co když to tady není? Kde by to mělo být? No někde venku jsme to prostě přehlídli. Ty bogunu, tak to jsme v říti. Ale tady očividně někdo spí. Spí. Možná. Já nevím, kde by to mělo být. Já nevím, ale ta hudba je fakt divná. No je, no. Se člověk posmál. Venku ale... taky nic. Ty vogno, tak asi budeme muset ještě prohledávat ven, Mendo. Nebo počkej, je to tady? Ne. No to jsem zkoušela taky. Mi řekni, kde může být, ty už ten klíč nemáš, co? Ne, nemám. To mi neříkej. Nem hledat, uvidíme, jak nám to dlouho bude trvat a uvidíme. Už se konečně blížím k Vendovi. Venda mě poslal na smrt. Ano. A musela jsem si dojít pro ten klíč, ale já jsem věděla, že to je u toho týpka, ale nevšimla jsem si, že tam jsou pak ještě jakoby schody někam nahoru. Takže jako nevadí, ale zvládla jsem to, takže jdu krásně otevřít naše dveře. Ano. Dobře, tady jsem musel už držet klíč a jdeme teda dál. Ono to chvíli trvá. Já si zrovna říkám, ne, že to je... Ne, my jsme tady. Kde? Hotel? No. Říkat Vendovi nebudu, ale jdem. Jak jako nebudeš? Tak tohle si pamatuju, ale zavřela jsem taky oči, ale pamatuju. Dobrý, Vendo. Pohodě, tajku. Jo? Maki, co je tohle? Já to nevím, to tady předtím nebylo. Počkej, Chadwick Hamburger 3... To? A? Proč to je nějaká fialová holka, která má ruce ve tvaru tučňáka? Nevím, pojď do víte. A ona si s tím se mnou kecá, počkej, já musím proklikat všechno tohleto. Dobře, tak proklikej všechno a pak vlez do toho výtahu. Bych rád, no. Eventually, když tak se vykecej. Tak teď jdeš první ty. Ne, běž první. Ne. Mně se stejně ukáže taky, mně se to ukázalo Maki. Taky. Ty zmetku. Proč mi tohoto děláš? Protože si to užívám. A víš, kde to je přesně, nebo ne? No, nepamatuju si to. Jako co si teď nepamatuješ, jako když jsou jumpscary? No, ale zároveň pak je vlastně tady taky další labirint. A určitě to nikdo nejde, ale. Na druhou stranu. Vím, že jsme tam... Tam něco je? What the f? Proč to jde za mnou? Proč jsi ticha? Já nevím, já jdu za tebou a za ní. Maki, běh za ní, ty. Teď za ní jdu. Vidím. Teď jdu za ní. Mám vám musí furt hrát na tu kytáru, nebo co to je? To je... To není kytara. Benjo. Ano, přesně tak. To je banjo? No, něco takovýho. Nevím, co mají v Japonsku a tak, ale učí se na to a je to strašně hezký. Hele, výtah! Stihnul jsem, dobrý. To je další patro? Já nevím, já jsem v tom výtahu a nic. Yeah. Já už teď, fuj, dobrý. Hele, labirint. Ale asi tam byl taky nějaký. Jo, tenhle ten krásný labirint. Když jsme se zkoušeli orientovat podle té mapy, tak nějak nám to stejně nešlo, jo? Vždycky jsme se nějak objevili někde. Musíme se respektive dostat tamhle nahoru do toho krásného hnědýho.
Jo, nicméně já tu mapu tady mám jako vytištěnou, jo, takže těžko říct jako vedle. Jo, já vím, ale ona tam, ne to. Moc, ne že nefunguje, jak to říct. Hej, zkusíme to. Zkusíme to, jo, já si ji teda vyfotím taky. Já ji mám tady, no, přichystanou. Dobře, musíme si dávat bacha, hlavně vpravo, aby si pochopil. Vpravo, jak tam jdeš nahoru, doprava hned, jako první doprava. No. A nahoru, tak tam je stěna, takže musíš stejně doleva. No jasně, to vidím. Přes tu křižovatku. OK. Tak pojď, budeš si tady hrát s banjo paní. Budeš, pamatuješ si to? Jo. Jo? Tu mapu mám tady vedle. Jo, tak jdem. Jo, a co tady bude po nás teďko chodit? Uvidíš. Tak můžeme jít buď tudy, nebo... Chceš jít doleva nebo doprava? To je jedno, sedí první. Na poprvý se nám to 100% taky nepovedá. Tak jdem tudy. Dobře. Já nechci hlavně banjo paní. Banjo paní, tady myslím, že banjo paní není, tady je myslím, že něco jinýho. Desetinohá stvůra? No, tak trochu. Co to bylo za zvuk? Nějaký jumpscare, ale já ho taky neviděla. Pozor, tady máme první, tady máme druhou, tady jdu třeba doleva, to si už nepamatuju. A mi co vepřu bylo? No, tak pojď doleva. Můžem doleva? Kámo, mluv tady, se mnou. Já nevím, jo, asi. Vždyť máš tu mapu. No, můžem. Jde to tam vepředu, no. Vidím to tam. No, vidíš, už ti tak běží. Zahnula, pojď. Okay, já pojď, koukám na tu mapu, boha. Ještě musíme až dozadu, jo? Jo, tak jdem až dozadu a pak doleva, ne? Nebo doprava? Já doleva. Doleva. Ty vole, to je pravá, vole! Aha, sorry! Menda a jeho strany. Lidi, prosím, naučte se pravou a levou stranu, jo? Evidentně by ona měla být někde vzadu, jo? Takže by to mělo být... Proč tam byla?! Já běžela úplně někam jinam než ty. Zavři ti, co? To je... Ona běží za mnou. A ona je fakt rychlá. Tak, tak jdu zpátky na to místo, já jsem to tady oběhla. Víš, co je nejlepší, my jsme už skoro byli na konci. Doprava nebo doleva na konci? Doprava. Pak jdeš, zahneš doleva, rovně, doprava, seš tam. Takže rovně, pak zahneš doprava a seš tam, jo. Jo. Tak, Vendo, budu ti věřit a... A po levý straně by měly být dveře. Co? Špatně, tak jdem na pravou stranu. Měla by tady být delší speed. Jo, to by měl, no. Ty vogo, tady je nějak hodně uliček. Jako hodně uliček, podle mě jsem dala někam blbě, já jsem úplně někde vřetil. No, já si to taky myslím, no. Jinak to nevidím. Ne, mám to! Máš to? Máš dveře? Mám to. Mám výtah. Nemusím tam, že ne? Nevím. Dobrý! You ventured into the unknown in search of your My friend. Jsme dobrý, nebo respektive já jsem dobrá. Dobře, takže jsme... Jsme jakoby utekli v podstatě, že jo? Ano. Počkej. Ale? Co? Seš tu se mnou? Já byl na tvý hlavě! Ježiši! Jdeme dál, Vendo, pojď! Já myslím, že už je konec! No, kde to jsme? Nevím. Ale vypadá to ústě. V obráce... Co to zase je? Ty vogu, já se lekla. Odkud jsme přišli, tam máme jíče. Ty jsi měla jumpscare? Ten zvuk a podle mě tam někde něco bylo. Nebylo, já jsem měl jaký jenom zvuk. Tak to byl jenom. Máme tady krásný konec. Měla jsem tam jenom ten hrozný zvuk a to bylo takový děsivý. Úplně mám husíku, že po sobě, jo. A teda první máme hotovou. Krása. Jo. Krása, nevím, jak se teďka dostat dál, prostě nevím, asi musíme to líbnout. Už to nehraju. Tohle je krás... jako fakt, ani žádnou jinou kapitolu. Ne, nevím. Uvidíme podle vás, třeba když tady bude hodně lajků, tak třeba ještě bendu
přesvědčíme. Možná. Nic neslibuju, ale bylo by to skvělý. Něco jako v podstatě, když mě Venda nutí hrát, teda už se to dlouho nestalo, ale jiný hry, který já nechci, takže podle lajků se rozhodne podle vás, jestli jo, či ne, další kapitola. Já si myslím, že jsme si vedli celkem dobře. Teda no, celkem sice jsme absolutně nevěděli, o co go, jo, ale nevadí, zkusíme to napravit do příště, pokud nějaký příště bude. My se vidíme u další videjka, takže se mějte krásně a čus. Tschüss.